Pak to prodáme, jo, příští traktor. Nazdar! Musíš být taky rychlost, víš, jakou je rychlost. Na druhou stranu. Když se otočí na druhou stranu, aby se tam srovnal. On se vyjede úplně a bude couvat rovně radši. To stejně musíš ještě, Kubo. Se zaučí. A špatně. No možná, no to nevím. Co? To já nevím, já jsem na to nešel. A Kuba to asi odpojil. Co pak já na to řekneš na tuhle? Kubo, ale takhle to skurvit.